11. únor je den tísňové linky 112. Pojďte se s námi podívat na operační středisko, kde hovory ze 112 přijímáme. Operační středisko sídlí v areálu Krajského ředitelství a Olomoucké hasičské stanice. Ve 12-hodinových službách se tady střídají 4 směny. Celkově zde pracuje 40 operačních techniků a důstojníků. Denně odbaví na 400 hovorů. Když v nouzové situaci vytočíte linku 112, dovoláte se právě sem. A když je to potřeba, vyšleme k vám pomoc. Jsme linka 112, hovořte prosím. A to je nějaká zimní zahrada, že jste říkal, že to je prosklený, nebo nějaká terasa, nebo chodba. A co k tomu potřebujeme vědět? Především, co se stalo, kde se to stalo a kdo volá. Informace nám pak usnadní vyslání našich jednotek a urychlí řešení nebezpečné nebo svízelné situace. Tato základní pravidla naučte i své děti. Dobrý den, chtěl bych vám říct, že u Sokolovny hoří popelnice. Je to v Olomouci v Nemilanech. Jmenuji se Mikuláš Novotný. Zároveň je upozorněte na to, že zneužití tísňových linek je trestné. Dobře, pane Potimek, jo, zajdeme se na to podívat.